Teď se podívejme, co dělá alkohol uvnitř našeho těla. Popijte víno. Alkohol se dostává postupně do žaludku, kde se mísí s žaludečním obsahem a dochází už ke vstřebávání jeho určité části. Zbytek postupuje do tenkého střeva, kde se mísí s potravou a postupně žilami, dolní dutou žilou, přechází do jater. Játra jako hlavní orgán metabolismu alkoholu ho metabolizují primárně, to znamená pozastaví všechny ostatní metabolické děje a věnují se alkoholu. To, co probíhá dál, se týká mozku, který se pod vlivem alkoholu zmenšuje, atrofuje, a týká se to jater, která nejprve se zvětší, naplní tukem a postupně se jizví. Tady vidíme konečné stádium, takzvanou jaterní cirhózu. Z počátečních stavů emocionální spokojenosti přes nepříjemné kocoviny se můžete dostat až do konečných stádií cirhózy. Je to příklad, jak můžeme sami sebe otrávit. Alkohol je jed. Je to jed, který nás může přemoci. Paní doktorko, máme tedy tady příklad paní Olgy, která hledala někde pomoc a nepodařilo se